Máte doma nebo ve firmě staré železo, plechy či litinu. Nechte je proměnit z bezcenného odpadu na skutečné peníze. Jsme firma Martin Richta a nabízíme snadný a výhodný výkup železného šrotu. Jsme váš spolehlivý partner pro recyklaci. Máte toho víc a nevíte, jak to odvést? Žádný problém. Přistavíme vám kontejner různých velikostí přímo na místo. Váš materiál transparentně zvážíme na certifikované digitální váze. Férovost je pro nás na prvním místě. A to nejlepší? Peníze dostanete ihned, vyplácíme obratem na účet. Chcete ještě lepší cenu? Rozstřiďte si materiál. Oddělte těžké železo od lehkých plechů a zbavte ho nečistot. Proměňte svůj šrot v zisk. Navštivte jednu z našich provozoven v Moravském Berouně nebo ve Skrochovicích. Martin Richta, váš spolehlivý partner pro výkup železa a kovů. Kontaktujte nás ještě dnes.